Ahoj děti, stranu nadepsanou 8, modrý kruh, zakončíme třetím cvičením. Pojďme se na něj podívat, ale nejdříve přečtete zadání. Počítej a napiš. Tak budeme rozkládat tak osmičku na dvě části, to jste už dělali, šestku na tři části, to jsme také dělali, sedmičku na tři části také. Tohle jsme nedělali. Rozklad osmičky. Tak já si vemu do počítadlo a ukážeme si nějaké rozklady osmičky. Takže já si tady takhle nadepíšu. Na do počítadle nastavím osm. Tak, ukazuje tady na osmičku. No a musím to zaplnit třemi pásky. Tak, co třeba? Dvě, potom tři a ještě tady mám místo na třetí pásek. Takže 8 mohu rozdělit na 2 a 3 a 3 a já si tady klidně dopíšu ještě znamenka. Tak další možnost. Třeba 1, 6 a ještě 1. Takže si to vydám. 1 plus 6 je 7 plus 1 je Osm, ale já mohu také používat nulu. Takže nedám tam nejdříve nic. A teďka ještě dva pásky: 5 a 3. Takže 0 plus 5 plus 3, ale teď mě napadá, že já když tady budu mi takhle pět a 3, tak já tu nulu klidně můžu, jakože jsem nic nedal tady uprostřed, anebo nedal na konci, takže já to můžu mít klidně jako 5 plus 3 plus 0. Tak vidíte, že těch možností, jak rozložit osmičku, je mnoho, takže záleží na vás, jakou možnost tady napíšete. Nechám to na vás, udělejte samostatně, přerušte a potom si porovnáme řešení. Tak jak jste to vypracovali? Já si to taky doplním. Osmičku, tam se mně líbí rozklad 4 plus 4. Osmičku rozdělím na 4 a 4. Prostě na polovinu. U šestky se mně líbí rozklad, kdy šestku rozložím na 3 dvojky. 2 plus 2 jsou 4, plus 2 rovná se 6. No, sedmičku na nějaká stejná čísla moc nerozložím. Takže tady si to udělám jako třeba 2. 3, to je 5 a do 7 mě chybí ještě 2. No a osmička, hm, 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 co by se mě tady líbilo? 3 plus 3 je 6 a jo a do 8 zase 2. Tak a teď to porovnám s řešením, které tady máme. Samozřejmě, že to nejsou všechna řešení. Tady jsou tečky, které znamenají, že těch řešení je daleko více, ale tady jsem se trefil. Do tohohle toho řešení u druhého sloupečku jsem se trefil do tohohle řešení, ale není nutné se do, ně, do něčeho trefovat, uvidíme. Tak, sedm, dvě, tři, dvě, to tady není, ale je tady dvě, dvě, tři, takže něco podobného, jenom je to tady přehozené. Tak a tady... Vlastně jsem se trefil taky, protože já mám 3, 3, 2 a tady je 2, 3, 3, takže jsem se vlastně trefil i do tohohle řešení. Tak, ale pokud máte ještě jiná řešení, která vycházejí, tak to je taky správně. Takže velice zajímavé cvičení, kdy vlastně každý ve třídě můžete mít jiné řešení.